Děti ze Zbyslavické základní školy se v letošním roce zúčastnili dalšího zajímavého projektu, který zajímavým způsobem propojuje u dětí oblíbené mobilní telefony s přírodou. Projekt s názvem Tajný život města má za cíl atraktivní formou vzdělávat nejen školní děti v oblasti botaniky. Tajný život města je projekt, který má za cíl zmapovat všechny rostlinky v naší přírodě. S projektem je úzce spjata aplikace Planet. Tato mobilní aplikace, pokud si ji stáhnete do svého mobilu, tak vám pomůže v přírodě poznat rostlinky. Jednoduše zaměříte mobil na rostlinku a hned budete vědět, jak se ta rostlinka jmenuje. Tato aplikace je vyvíjena vědci ve Francii a naše škola, hlavně děti, jsou důležité v tom, že my tuto aplikaci krmíme těmito českými rostlinkami. A dnes tady probíhá kampaň, abychom všem přítomným řekli o této úžasné aplikaci a o projektu. Prezentace pak probíhala v neděli 18. května v rámci Zbyslavického dne dětí. Veřejnosti projekt představila žákyně 5. třídy místní základní školy Hanka Kašná, která aplikaci sama aktivně používá. Byli jsme vlastně na Vychtrleho gymnáziu, kde nám prezentovali projekt Tajný život města a potom jsme si to vyzkoušeli ve škole. Aplikace Plantnet je volně dostupná v Apple Store i na Google Play. Až příště vyrazíte do přírody, nezapomeňte si stáhnout aplikaci Plantnet. Pro televizi Fabex, Tomáš Vojkůvka a Ondřej Samiška.